Čau, čau, já tě vítám u další dílu, dneska tady máme další video. Včerejší opening jsem chtěl zároveň dneska s tady megaboxem, který bude za konec sezóny. Chtěl jsem si ještě koupit tady toho bula, ale myslím si, že mi nezbydou star pointy a přednost bych dal tomu megaboxu. A já mám tady připravenou tady, tak si s ním rovnou zahrám. Za 7 minut by se nám tam měl objevit megabox. Starpointy si myslím, že nedostaneme nějak 7 minut, to už jsem si od minula poučil, ale... ale megabox už by tam mohl být a ten si můžeme koupit. A docela bych si přál, abych měl i toho Bulan, že už mám jeden scan za 2500 starpointy toho Wizard Barleyho červeného, tak... No přece jenom říká, že 2500 starpointů je dost a že za to si radši koupit megabox, že za 2500 starpointů už máš skoro 2 megaboxy místo jeden blbý skin, nebo jako blbý. Ten bůl není špatný, Wizarda si můžeš získat zdarma dokonce, takže no, však vy víte co. Třeba Pem jde vražet někam té dvojici, já nechápu jak si předtím nemohla všimnout, ale takové věci se stávají. Teď já jsem šel úplně blízko k ním, i když jsem je všimnul. Úplně já si tu kecám a měl bych přestat. Ale by, škoda! Kdyby trefila byla toho džína, tak by ten džín chcíp. No tak to byla zbytečná střela, teďka ta lepší. Trefím malou střelu, můj teammate, ta by. A, ale větší nikdy, co? Jo! Konečně jsem se nabil ultimátku. Ne, prostě v showdownu všichni se točí, v slow showdownu, všichni jsou vedle sebe, ta rada ultimátku a všechny tam se šmáhne. To by bylo dobré. Ale Jackie chcípla, že tak Jin utíká a Pam jde do něho, asi jo, co? Schovám tady pěkně do rohu, ať mě ten Jin negripne. On má 10 pavrů, aha, no tak možná jo. Ne, já jsem chtěla, ať přitáhnu i tu šelinu a ta... Jackie chcípla, no a to jsem zjistila až teď. Až když seš spavla. Ne, do healu, ne, pane bože, já jdu do healu. Ne ty, já. Ne. Hej, uklidníme situaci. Uklidníme situaci. Nic se mě negripne. Čteneme kamarádi a musíme se... Říkám, že se mě Jin negripne, ne? Tak si mě co? Jin ne... Proč ta bíde do nich? Jdi do té Jackie, prosím tebe, jdi do té Jackie! Ty vado! Teď měla štěstí ta bí, že ta Shelly našla do té Jackie. Na sakra velké štěstí. Ty bedny si dneska otevírat ani moc nebudem. Uf. 3 minuty, 40 vteřin. Mám to koupit na tu penny? 29, no. 58 kovinu mě nezabije, už bude na max. Brok půjde taky na max. 600 kovinu přesně. Koupíme ji za těch 20 gem, no to nebudem utrácet. Gemy za coiny, to je velice, ale převelice zbytečné. Teď máme tady v týmu Franka se skinem, který mám i já, takže nějak nevyniknu. No to je jeden z mých nejdražších skinů. No jenom, já mám skiny za 30 gemů, za 2500 starpointů, za 500 starpointů a dva mám za 80 gemů. Ale no, že bych do toho utratil 80 gemů, protože 80 gemů jsem v životě neměl, jsem měl nejvíc 76 po jednom openingu. Ne potom, kde jsem měl 100 boxů a 13 big boxů a 2 megaboxů. Po tom openingu ne. Po tom openingu, kde jsem měl, myslím, 62 boxů, 5 big boxů a 1 megabox. V tom openingu. Tam mi napadlo více gemů. Ale jsem opening 100 boxů, já jsem to natáčel a mě to tak mrzí, já už jsem nemám místo v mobilu. Protože ty videa to strašně místo zabírají. To prostě stáhnu do počítače, odtamtud to stáhnu do
do složky nějaké a z toho mobilu si to hnedka vymažu. Pojď, Riko, Riko, oho, ten si na mě moc věřil, ale možná i dobře, protože já jsem si říkal, že on mě nezabije. A pokud jo, yes, jsem dal krásně. Pojď, Franku, stuhni ho. Přesně tak. Já ho dodělám, říkám, že ho dodělám já, tak ho dodělám kdo? No, Karle, ty jsi chtěl. A Riko tež. A Rikače tež. No, možná ne, možná já. Že Brok mu samozřejmě nepomůže. Ale já jsem možná chtěl, no, možná určitě, no, takže, no, ještě 2 minuty, no, takže ty skvělý. No, takže už plus 7 pohárků dalších, no, takže zase 2. místo, no, takže, takže play, no. Ah. Fakt doufám, že mi něco padne. Pandu, hrej. Ta pavry. Panda tam vlevo dole by mohl být ještě pavry. Ne, tam je krový, takže ne. Den. Pandu musíme jít na střed. Pandu! Ne. Ne, jo. Tam ještě bí. Teda se kamarád dělá s tím GM. Uklidníme to hoši, jo? Uklidníme to v klidu. Hlavně v klidku. Jo, pokoje vystrašil. Ne, Emska, a i pokud mě trefili. Tak zjistili moji polohu, ale už jsme tu jenom 3 a Panda by mohl už začít hrát, ne? Jako... no. Ej, ale Pando! Zóna už tě tlačí, ne? Yes! Zóna ho vytlačila z křoví, ale tady bude kempět se mnou. Kepíme jenom tady v tomto křoví. Ne, teď jsem prozradil se. Teď jsem se prozradila, jsem tak, takhle myhnul z toho křoví. Dobře, tak teď jsem mu nalákal toho pokáče na... Ta panda se nějak začala hrát, ne? A však oživila. Teď máme rázem nejvíc pavrů, doufám. Dneska má 5, balenou 4, pokud dobře vidím. Což si myslím, že ne. Ale Pando potřebuje, Panda potřebuje pomoc. Nutně potřebuje pomoc. Nutně. Nutně potřebuje jít na záchod. Už nemáme nejvíc pavrů. Možná se mu neměl jít na pomoc. Musím jim k něco nejblíž. Teď nám to možná vystačila. 10, ale myslím si, že shop ještě nebude nový. 10. Oh, lidi. Máme tady free. Oh, Star Power, napím jak to je, když jsou tví soupeři v té turetě, že jim to dává damage. Sen už bude tež na maxu, ale... No je to schválně, dají aj ty pavry na peny, abych si to koupil, no, tak když ty seš budeš tež na maxu. Krásný skin, opravdu to. Tu ještě není megabox. Je dneska konec sezóny, ne? No. Už jsem se lékl, že je konec sezóny až zítra. Že abyste mě neměli za blbce nějakého. Co dám ještě, si odehrám ještě jednu hru. A doufejme, že už tam ten megabox bude, no. Ale vybíte, hrej. Max tady vyhrá moje pavry. Rozbí mi to. Já jsem už odešel. Max, já už jsem odešel. Já už tam nejsem. Bum, ty si chci plát, říkám, a to neplatí, když ti jde na pomoc týmej, to neplatí. To neplatí, to chci replay nějaký, ej, ale nebliklo mi to tam.
Tak to video měl na tři, tak se mi to tam objevilo. A lidi, je to tady. První si koupíme Big Box, i když... Co kdyby mi zbydou Starpointy na toho Bula, no? Tak teď nevím. Máme Megabox. No, aspoň ty Starpointy. 9 powerů, no to je excelentně. Aspoň ten bonus, aby tam byl. 17x Daryl, 20x Brock. 30x Alprimak. Ha, oh, aspoň ten bonus. Ještě token doubleru. Jak dlouho už jsem Megabox neotevřel? 1040, no tak 1500 starpointů tam rozhodně nedostanu. Zrovna Big Box, 78 coinů. To je hodně, to mu nic nebude, aspoň bonus. Tak za to těch 500 starpointů za tenhle Big Box vůbec nestálo. Ach jo. Já bych tady pro dnešek ukončil a doufám, že se ti tohle video líbilo. Dej tam like, dej mi odběr, ať si na další video, zatím se měj a čau.